Podívejte se na dnešní Trutnov. Je zde 6 základních škol a 4 střední školy. Ale jak se na tyto čísla město Trutnov vlastně dostalo, na to se dneska podíváme. První zmínky o škole tady v Trutnově jsou z června roku 1892, kdy byl položen základní kámen pro nové trutnovské gymnázium a o rok později, 1. září, se otevřelo. Poté v roce 1896 byla dokončená stavba hlavní budovy tady školy na Náchodské. A z gymnázia Trutnov se v roce 1920 stala vzdělávací instituce. Netrvalo to dlouho a už v roce 1927, 1. října, byl položen základní kámen této původně dívčí německé školy, která byla navrhnutá architektem Maxem Kinem, a už o rok později byla dokončená hrubá stavba. Ještě téhož roku byla dokončená stavba vedlejší budovy na škole na Náchodské. O rok později se už 1. října slavnostně otevřela nová škola na ulici Gorkého. Po osvobození v roce 1945 se otevřela Česká státní akademie v Trutnově, která překvapivě není z Trutnova. Její kořeny jsou z Bělé pod Bezdězem, odkud se v roce 1904 přestěhovala do Zákup a potom sem do Trutnova. A v září tohoto roku byla v Trutnově otevřena i obchodní akademie. V roce 1946 škola na ulici Gorkého změnila svůj název na Masarykovy dívčí měšťanské školy. Ovšem tento název nevydržel moc dlouho, protože už o 6 let později svůj název nechala změnit na první střední škola hrdiny Svazu sovětských socialistických republik Otakara Jaroše v Trutnově. V tomto roce byla také založena střední průmyslová škola. Díky osvobození Sudet a Česka se Trutnov začal opět zalidňovat a proto se musela vystavět nová škola v ulici Komenského, která se už v srpnu 1959 dokončila a už 1. září mohli nastoupit do lavic první žáci. V roce 1969 byl dokonce u školy v ulici Gorkého instalován tank jako památník, ke kterému se ještě o rok později přidalo stíhací letadlo. Mezi 70. a 80. lety začala výstavba základní školy Rudolfa Frimla v Domcích a Mládežnická. Právě tady škola Mládežnická byla dokončena a otevřená 1. září 1989. Na přelomu tisíciletí proběhla rozsáhlá rekonstrukce na škole Komenského, kde se přidalo 4. patro a nová sportoviště. A dodnes patří tato škola k jedním z nejmodernějších v Trutnově. O 2 roky později proběhla rekonstrukce jídelny u školy na Náchodské a přidala se nová a opravila se stará sportoviště. V roce 2018 se sloučila obchodní akademie se střední a vyšší odbornou školou zdravotnickou. Rekonstrukce v roce 2020 pokračovaly i na základní škole kapitána Jaroše, kde se rekonstruovaly odborné učebny. Bohužel všechno není jen růžové. V roce 2023 začala demolice střední školy hotelnictví, gastronomie a řemesel kvůli pádu nosné konstrukce při rekonstrukci. Za to tady na Mládežnické škole se v roce 2024 dokončil nový multifunkční sportovní stadion. No a tohle byla celá historie všech škol v Trutnově. Díky úsilí našeho města všechny tyto školy stojí dodnes.